Hezký a příjemný podvečer vám všem. Máte pocit, že je něco v nepořádku? Ne. Všechno je v naprostém pořádku. Jenom dnešní kavárnička bude vypadat trochu jinak. Budeme totiž oslavovat. A to nejen tady v Ostravě, ale také v jedné malé vesničce na Kokořínsku v Šimánovicích. Je to tady? Ladi, co tu děláš? No, on má rád srandičky, tak mu nesu tuhle lahev. Lahev neseš báječně, ale na špatné místo. Ty máš být teď právě v Šimánovicích. Cože? Ano. Já to věděl, že budou zmatky. Já jsem to věděl. Ale ne. Já tam tu flašku zapomněl. Je tu někdo? Je tu někdo? Nikdo. Kde jsou? Tak jestli si někdo myslí, že já takhle celý večer prolítám, kdo to sem pověsil, tak se velice, ale velice mýlí. Prosím tě, Valerie, vždyť se tam zatím vůbec nic neděje. Když neděje, tak neděje. Začneme o něm bez něj. Tak dobře, já začnu, protože něco mám totiž. Já mám seriál fotografií z doby, kdy maminka zavedla ještě malého oslavence ke komunálnímu fotografovi. Zpočátku se zdálo, že se tam chlapečkovi bude líbit. Jenomže oni mu tam pořád strkali nějaké hračky. Tady například koníčka mu strčili, pak mu strčili nějaký kostičky a autíčka do dneška k ním má odpor. Chudáček. Ano. No a tady, podívej se, jak se tváří, vůbec se nedivím, já bych řval taky. Oslavence jsem poznal v roce 1945, to vím přesně, protože mě bylo 14 let. A hned jsem pochopil, že jde o slušného člověka, a tak jsem se mu náležitě věnoval s péčí a láskou. Houpal jsem ho na kolenou, uspával jsem ho, občas jsem ho pochoval, ne do hrobečku, jako v náručí. Mělo to svoje stinné stránky samozřejmě, poněvadž zatímco kamarádi chodili za holkama, tak já jsem jezdil s oslavencem po Spořilově, vozil jsem ho v kočárku, oslavenec řval, já se styděl, ale to odeznělo a oslavenec rostl jako z vody. No a jelikož já jsem tehdy už provozoval svoje textařské řemeslo, tak oslavenec očumoval, koukal, jak to dělám a občas taky začal, vzal si papírek a začal psát texty, různá čtyřveršíčka a tak. Já si vzpomínám, že jednou, tomu bylo asi tak 10, přines svůj text, který se jmenoval Zláto, choroba, dávení. To byl spíš takový jako text, který předběh dobu. To by se hodilo dneska do heavy metalový muziky, ale tenkrát se to nehodilo, tak jsem mu to rozmluvil. A on se nenechal odradit, psal dál. Takže já jsem mu věnoval potom psací stroj. Já jsem se mezi tím zmohl na Nobel psací stroj, tak ten starý jsem mu věnoval a oslavenec vyťukával. A vždycky mě nosil výsledky své práce. Já jsem mu říkal, co si o tom myslím. A v jednom takovém textíku mě zaujala taková maličkost. A sice byl to text o myši, už tenkrát psal o myších. A on tam myš označil slovem ten, jako v mužském rodě. Ten myš. Mně se to líbilo a tak jsem jako tak decentně mu naznačil, co by řekl tomu, kdyby mě ten nápad odprodal. A oslavenec, že jo, a skutečně to speněžil. Já mu od té doby pravidelně, kdykoliv přišli tantiemy z ochranného svazu autorského, tak jsem mu z toho vyčlenil nějakou malou částku, poněvadž peníze kazí mládež, tak vždycky jsem to nepřeháněl. A takhle jsme se vyrovnávali rok co rok. Pokud jsem zapomněl, tak oslavenec přiběh a přihlásil se o tu dvacku, tak jsem ji zase decentně odsunul. Docela dole ve sklepě žil jednou jeden myš.
kde kdo mu kladl za vinu, že z hladu kradl slaninu a že měl v domě skrýš. Tu paní domů rozhodla a nastražila jed. Ten myš udělal blbinu, že otrávenou slaninu na posezení sněd. Pak chlastal z každé stoky a oči poulil hned. Podivné dělal skoky, to protože sněd ten jed. Zkrátka to, co on vyváděl, by jiní nesvedli. A myši, když ho viděli, tak chuděry si mysleli, že ten myš je nejspíš láskou posedlý. Laskavě si povšimněte, říkám vám to předem, jak si jeden snadno splete lásku s prudkým jedem. Ten myš v posledním tažení padl na zem zčista jasna a myši na něj koukali a roztouženě šeptali, jak je ta láska krásná, jak je ta láska krásná. Když se tak někdo rozhodne, že půjde ve šlépějích svého staršího bratra, tak to nutně musí staršímu bratrovi imponovat. To se přihodilo právě mně. Viděl jsem najednou, že Ondřej začíná dělat vlastně to, co jsem kdysi začínal dělat i já. A tak jsem začal být na to taky nafrněnej trošku a začal jsem ho v tom podporovat, pochopitelně. Dával, jednak rady jsem mu poskytoval, to bylo to nejjednodušší. Říkal jsem mu, že se musí zdokonalovat ve zpívání, že se musí nechat dát nějaký lekce základní. Zdědil po mně můj první kontrabas, on se na něj naučil brnkat, potom vystupoval se skupinou Crazy Boys s Mickey Volkem v Lucerně. A samozřejmě psal texty. A já jsem najednou viděl, že je tady vlastně nová generace. My s Jiřím Šlitrem jsme byli generace rock'n'rollová, abych tak řekl. Bill Haley byl naším takovým duchovním otcem. No a najednou tady byl Big Beat. Oni tomu říkali Big Beat. A na to už jsme se Šlitrem dívali jako tak trochu odněkať. To už byla nastupující generace. Stejně zajímavý je s tím Ondřejem, když jsme se seznámili, mě bylo 14, jemu 0, tak dneska se tady přiznám, jsme si moc nerozuměli. Já jsem na něj jel tiu-tiu-tiu-tiu a on na mě civěl přihlouple a to bylo všecko, veškerá komunikace. Ale jak ten čas zapracoval, tak mě najednou bylo 54, jemu bylo 40 a najednou jsme spolu mluvili jako chlap s chlapem. No a tak to půjde dál. Jednou spolu budeme, a nebude to už dlouho trvat, mluvit jako kmet s kmetem. Protože Ondřej, dneska je mu 50. 50 let je mu. A já jsem šťastný, že můžu tady do televizní kamery prohlásit, když ho dneska tak pozoruju, tu jeho činnost, že jsem na něj hrd a pyšen. Děkujeme panu Jiřímu Suchému, že tak hezky mluvil o svém bratrovi. No, a po téhleté větě už je docela jasné, kdo je tím dnešním oslavencem. Možná by se ale hodilo říct něco o jeho zájmech. Kromě těch roztomilých myší, co sám kreslí, má rád film, filmovou komiku. Filmové komiky jako takové, ale samozřejmě i dobré písničky a pěknou muziku vůbec. A tak asi nikoho nepřekvapí, kdo je naším prvním hostem. Je to kapelník, konferanciér a zpěvák velkopopovické Kozlovky, pan Eduard Hrubeš. Dobrý den. Dobrý den, srdečně vítáme. Edo, my tě tady vítáme. To je od vás hrozně hezký. A hned v úvodu tvého výskytu v naší kavárničce bych ti chtěl dát jednu písničkovou hádanku jako znalci písní všeho druhu. Tak, no dobře, na to si netroufám tvrdit, ale když bude lehká ta hádanka. Ondřej Suchý totiž napsal kdysi na hudbu Karla Černocha písničku s názvem Půl párku jinak, jako takovou poctu pánům Voskovci a Verichovi. Ano, a jejich textařskému kumštu. Ano, a jejich textařskému kumštu. A právě v té písničce Půl párku jinak je různým způsobem, takovým zvláštním způsobem zašifrována celá řada písní právě těchto
jmenovaných pánů. A tvým úkolem je pověděti nám, nebo uhodnout, jak je libo, kolik tam těch písniček vlastně je. Já si budu dělat čárky na ubrus. Ano. Tak. Výsledek sdělím. Půl párku s ním a s prázdnou náručí, tmavomodrým světem jít se naučím. Půjdu hledat klobouk do houští, kam větrem byl hnán, pískem po poušti. Pár zlatých ryb nad mraky vyletí, brabenec i ezop smíchem zakletí. Provázet mě budou světem dál, tam, kam bych se sotva zatoulal. Půl párku s ním a ze všech dívčích men zavolám pak zasu, kterou pozvu ven. Chladná rosa kránu zastudí a zasu i mě tím ze sna probudí. Můj strejček hlad ať zmizí ve vlnách, tam u moře pívá, kde nezná nikdo strach, kde peníze cenu nemají, ač meláci bzučejí po kraji. V nesnázích písně mi neschází, pár jich znám. V nesnázích píseň mne provází, smůlu prospívám. Půl párku sním a když nemůžu spát, počítám, co nejvíc mám na světě rád. Náhody a smích a svítání, den májový lásky vyznání. Den májový lásky vyznání. Chceš nějaký čas na rozmyšlenou? Ne, pro mě ta hádanka byla velice lehká. Ano. Za prvé jsem většinu těch písniček poznal a za druhé jsem si přečetl scénář. Bylo jich 14. To je velice smutné, že si četl scénář, ale má pravdu. Prosím tě, Ládí, ještě budeš zkoušet, anebo bych se případně na něco mohla také Eduarda zeptat? No dobře, tak nebudu zkoušet, tak se ptej. Tak Edo, jak jste se vlastně s tím Ondřejem poznali? No ty ho taky zkoušíš. Ne, to není zkouška, to je výslech. Dobrá. Dalo by se říct, že jsme se s Ondřejem Suchým, inkriminovaným, to oslavencem, znali celá léta, aniž jsme vlastně o sobě moc věděli, ale my jsme se potkávali v raných 60. letech, v těch idylických dobách televize, kdy se vysílalo především z Měšťanské besedy. A tehdy to byl takový krásný barák, takový mraveniště a všichni jsme se tam potkávali a všichni jsme se slízali. Byli jsme tam dva hubení, štíhlí, ušatí asistentici, ale nikdy jsme spolu neměli blížší kontakt. K tomu došlo až později, když už jsem věděl, že Ondřej je velice talentovaný, křehký, ale... Jeden z nejkřehčích. Ano, to bych chtěl zdůraznit. Ano. Jeho písničky jsou vždycky takový něžný, no jako on sám. Ano. Jako karikaturisté většinou malují sami sebe, vyčítal třeba, že jo, a jiní. Ti pajdoláci jsou jim podobní, tak jeho duše je v jeho textech. A to se mi líbilo. A věděl jsem, že je velmi úspěšný v pop music. Jeho písničky zpívá například
Hana Hegerová, nebo léta dělal repertoár s Alešem Sigmundem pro Martu a Tenu Elefteriadu. Jeho písničky zpívala celá řada i herců a hereček. Iva Janžurová, Josef Abraham, Jiří Cízler, Jana Hlaváčová, Luděk Muzar, ano, nebo zpěvačky typu třeba Dada Patrasová a celá řada dalších. Molavcová. No, a jistě, já bych řekl. Ladislav Gerendáš. Ladislav Gerendáš taky. Ano, taky. Tak to je. Vidíš, to je bomba. Tak to je bomba. Ale je vidět, že si uměl vybrat interprety. Ano, ano. No a tak jsem mu před časem, když jsme potřebovali znělku pro Kozlovku, tak jsem ho oslovil. Teď se moderně říká, ne, přišel jsem za ním a řekl jsem, napište mi, já jsem ho oslovil. Ano. A teď se neříká, zmínil jsem se, ale zmínil jsem, jestli by nám nenapsal písničku, a on tak učinil a napsal nám, konec konců, já jsem měl ve scénáři, že mám přijít s Benjem. Tak napsal nám znělku, ano, která je, původně to hrávala kapela Spike'a Jonese, ale ne až tak kvalitně jako my, s Oncovým textem. Ano. A zatímco u nich se to jmenuje Der Führer's Face, ano, a byla to za války parodie na Bavorsko a na takový to němectví, tak on s tou svojí křehkou českou duší z toho udělal tuhle tu nádhernou znělku o, jmenuje se to Velmi kladná kapela, čili o naší kapele, pochopitelně. Ano, to, ano. Znělka, a tam se zpívá. Můžeš k půlnoci nám povez námi dát, hraj, hraj, nechtějí mi radost brát. Můžeš k půlnoci, co chceš si od nás přát, tak hraj. Tak hraj, rád bude každý, a teď přijde umpa, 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 aby každému bylo jasný, že jsme dechová kapela. Tak ona je to i velmi kladná písnička konec konců, ale Edo, já mám takovou prosbičku, neodkládejte ještě Benjo, já si myslím, že každému je v srdci jedna písnička nějakého autora nejbližší, která vám, ta z těch Ondřejových. To je písnička, která má pro mě téměř nespívatelný text, a to svědčí právě o jeho tvůrčí odvaze. On totiž napsal jednu písničku, když jsme dělali rozhlasového Silvestra, a tam herci zpívali různé slavné Dixielandy. Ty jako Dixielandista bývalý. Ano. Doufám, že ještě máš doma naolejovaný nástroj. Tak budeš znát Tutsi Goodbye. Ano. To je taková odvazovka Dixielandová. A on na to napsal krásný text v řeči, kterou používáme, když mluvíme s miminky a s batolaty. A je to... No, poněvadž se do toho věku opět blížíte, že? No právě, on to napsal o starcích, kteří už zase se k tomuto slovníku vrací. Já nevím, jestli ty slova ocituju přesně, protože, jak říkám, je to dost obtížný, i když už bych měl začít možná trénovat. A tam se zpívá... Kuku, čuču. Oh, ježiš. Kuku, čuču, bombác. Ňu, ňu, hu, hu, pac, pac. Jak jen ta léta pádí, kde jsou ta slůvka, co nám prošla ouškem vládi. A oni to dělali, myslím, Cízler to zpíval, nebo to strašně roztomilé. Což je, já neznám druhého textaře, který by dokázal napsat, kromě Morgensterna možná, takovýhle text. Ano, ano, je to taková Dada písnička, to je pravda. Já jsem tady vždycky, Edo, k tomu, abych žádala hosty o nějakou takovou tu službu taneční, pěveckou či jiného druhu, ale já jsem si na vás vymyslela takovou trošku myšárnu, když se jedná o Ondřeje. My máme takový hezký amatérský film o jejich rodině. Ano, vy jste něco chtěli dodat? Já jsem psal, že bude zase další soutěž. Doufám, že už... Ne, nebude. Tohle soutěže ponechám Mláďovi. Ale protože já jsem tady vyjmenovávala různé vaše profese, neřekla jsem, že jste také výborný komentátor. Reporter. Co kdybyste si tady na něj teď zahrál? Zkuste nějaký, a neříkám fundovaný, ale třeba i roztomilý komentář k tomuhle filmu. No. Nemusíte takhle ukecávat. No. I v tom případě ovšem můžu já taky něco chtít zase po vás. No, zkuste. Edo, co bys rád? Já bych chtěl, aby, když to bude taková sonda do archivů, ano. No, takový home video show rodiny Suchých, kdybychom to uvedli taky stylově, já celá léta, čím ty tak jako vyzráváš jako herecky, ano, tak tím víc mě připadá, že podle tebe kdysi udělali tu loutkou figurku pana Prokouka. Víš, kde je pan Prokouk? Cože? Pan Prokouk, znáš pana taky? Pana Prokouka znám velmi dobře. No tak on má taky takový tenký nožičky.
Ovšem Slamáček... Ty jsi neviděl moje nožičky. Já si to umím představit. No. Slamáček a je takový dobromyslný, čili no. Dobře, udělejme znělku, udělej pana Prokouka a pak se podíváme na ty archivy. Filmotéka. A už tady máme první obrázky. Když porovnáte rysy tehdy a dnes, je vám zcela jasné, že to je Ondřejek jako mladý chlapeček. Všimněte si, poměrně plachý před kamerou, ano? Tady režisér volal, podívej se někam. Tady tato sekvence by se možná dala nazvat malý přírodovědec. To bude Čolek nebo možná Potápník, něco takového. Kdybychom znali tedy jenom tyto záběry, tak bychom si mohli říct, tento chlapeček určitě skončí na přírodovědecké fakultě, leč my víme, že se tomu tak nestalo. Tady, kdo znáte otce Suchých, tak to byl právě tatínek. Tady je maminka, trošku byly problémy s ostřením. A tady, všimněte si, režisér zase od kamery, to byl tatínek, se snažil, předpokládám, oživit. Ano, podíváme se doprava, jukneme do kamery, copak nám to tady lítá. A tady zase ten konec potom jim převzal taky Chaplin do svých filmů. Víte, konec, že hrdinové odcházejí, zamávají a mizí na obzoru. Toto je ovšem už další sekvence. Všimněte si dva mladíci. Ten větší to bude, ano, to je Jirka Suchý, bratr, starší. Podle oblečení, já bych řekl, to budou taky raná 50. leta, tedy nepochybně období, kdy Jirka Suchý ještě nebyl showman, ale spíš grafik. Podíváme se na další ukázky z tohoto unikátního archivu. Toto, jestli se nepletu, je vůz, který se jmenoval Ford Anglia. Ano, byl to Ford Jiřího Suchého. Jestli se slečno nepletu, to znamená, že to je film z doby 64. Tady bych řekl, že to už podle dynamičtější kamery, že to bude asi Ondřej za kamerou. Tohle je Národní třída, detail, dramatický detail, a toto je odvážný nadhled. Všimněte si folklor, ty dřevěné balkóny, aby nám Praha nepadala na hlavu. A tady jsme svědky ukázkového zaparkování vozu v době, kdy se ještě v Praze dalo zaparkovat na ulici. Toto je takzvaná subjektivní kamera a vtipně sekvence končí nájezdem do tmy. To je zatmívačka, aniž ji děláte v trikové kopírce. A tady plakát dospělým i dětem, jestli se nemýlím. Čili evidentně vernisáž, ano, pojďte dál. Tedy výstava, za povšimnutí stojí, kdo mu tam hraje na vernisáži. Poznáváme Karel Černo. Už tehdy urostlý, ale ještě bez vousí. Všimněte si, vernisáž probíhá za velmi soustředěného zájmu početného publika. Přesto dívenka, pozor. Ano. Dára Patrasová v době, kdy ještě netušila, že bude jednou hrát tu příšerně zlou Ksenii, o které ona tvrdí, že jí v žádném případě nebyla psána na tělo, a tady mistr to sleduje ostřížím zrakem. A tady je ukázka, to jsme poznali. Ano. Milan Mach. Ano. No a další. A tady ty nezapomenutelné rysy Vládi Menšíka. Začíná období Smyšma. A tohle je, to je filmařský žartík, zpomalený film, dělaný ručně ovšem. No, tady se udrží, tak. A na závěr úsměv. To není Olda Kaiser, to je Ondřej. A vedle je Ondřej Dudek. No, pane Prokouk, já vám děkuji. Velice zajímavé ukázky. My vám taky, Edo. Dělali jsme, co jsme mohli, ale nakonec já myslím, že jsme se dopídili i velmi pozitivního výsledku. Ano, zhostil se s komentáře výtečně. Tak a já se vám můžu konečně už přihlásit z našeho druhého přenosového místa, z vesnice Šemánovice, kde náš oslavenec přebývá a kde se v současné době podílí i na výstavbě malého kulturního a společenského centra s názvem Nostalgie. My se právě nacházíme v prostoru malého budoucího muzea, které se bude jmenovat Semaforek. A nejsem tu dnes sám. Milí diváci, vítám mezi námi legendu českého šansonu, herečku paní Ljubu Hermanovou.
Paní Hermanová, já bych hrozně rád, než začneme, vyjádřil radost nad tím jménem celého štábu, že jste přijela, protože kde se zúčastníte, tam zdobíte. Takže... No toto, takže, abych neomdlela. Takže jsme rádi, že jste tady. Děkuji. A já, když dovolíte, já bych... Tento pořad je vlastně o oslavenci Ondřejovi Suchém a měl by být tak koncipovan, kdybyste si zavzpomínala na to... To je brácha od Jiřího. Ano. To vysvětli, ano. No. Kdybyste si zavzpomínala na to, od kdy ho znáte? Já vám řeknu, já mám s těma letama takový obtíže. Pořád se mě někdo ptá, kolik je mě. Oni mi ty lidi nevěří ani to, že mě je 2,80. Oni si pořád myslí, že si ubíral. Ne. Duši ubíral 2,80. To nic, milé ráda povím, jak dlouho, já no. To sice nepočítám, já jsem velice špatná účetní, svoje taky doma. Ano. A já znám Ondřeje strašně dávno. Když jsem byla totiž v divadle Na zábradlí, angažovaná po těch mých minulých operetních rolích, a teď jsem měla to štěstí, že z ty reduty jsem se dostala prostě do hry k 9000 klarinetů, kde jsem hrála dokonce s rukama mě nebo trojka. Neřekneme to, neřekneme. Je to tak. Neřekneme. Vy to víte taky, ano. Tak jak já. Je to hodně dlouho, slavila jsem tam já 50. Takže no tak to není tak dlouho, zpět to nejde. No tak nemůžeme si to snadno spočítat, je to 32 let. Je, no já to neřekl. My jsme se tam setkali a já jsem tam viděla pobíhat prostě hned na začátku takového malého chlapce, to mě ani v životě nenapadlo, že to je prostě bratr toho výborného Jiřího, prostě, protože to byla jeho hra vlastně, že, kdyby tisíc klarinetů. A potom to už je mělo pokračování, ta naše známost. Pálilo mě dobré bydlo, víte, to už se mi stalo taky v životě mockrát. Já jsem přece jenom z toho zábradlí jela do angažmá do Brna. Večerní Brno. Do večerního Brna, ano. Tam jsem hrála 3 sajsony, kdy tam v tom divadle, kde je teď pan Bolek Polívka, dost ano. Mu to závidím. To divadlo? Ještě, no, co jinýho nic. Proč? Má krásnou ženu, sám je výborný, mám jí oba ráda. Nic, ale to divadlo jsem měla taky ráda. Nahrála jsem se tam moc, moc pěkných rolí. A to nebudeme počítat, ale počítáme právě připlet? Moment, už je to tady, ano. Však já mě to ano. Myslí, ne. Volá telefon a mě volá nějaký Ondřej Stuchý. A já jsem potom říkala, jsi brácha, nejsi to ty ten malej brácha, už to bylo přece jenom za nějaký čas. On říká, ano, já už jsem novinář. Jako, řekl ten 17 letej nebo kolik mu bylo. A já bych s mámi rád učinil interview. Tak jsme prostě říkala jsem si, no jestli je nadaný jako brácha, tak je to dobrý. Taky to byl dobrý článek, můžu říct. No, ty doby, to znamená prostě naši známost. Nadělali jsme se spolu strašně moc práce. On má výborný nápad, například napsat 2 knížky o mně. Tady je tady máme. Je máme. Ljuba přímo jak vystřížená a tohle je první, že? To je Ljuba jak vystřížená a co jsem ještě neřekla? Co jsem ještě neřekla? Ano. No, to je správný na druhé místo, protože ještě mluvím pořád. A že najednou, najednou čas plynul mírně a on že byl zaměstnán v rozhlase, v pražském rozhlase. A vy jste z Brna a, večerního už byla v Praze zase no to už jsem zase byla v Praze, to víte, já dlouho nikde moc taky za chvilku půjdu odsud. Rozumíte? Vy dlouho nikde nevydržím. Nevydržím dlouho, ani v manželství. No tak něco pro zasmání, že? Ano. No a tak z toho vznikly Ljuby noviny. Ano, to byl název rozhlasovýho pořadu? Měsíčníku. Ano. Každý měsíc 3 roky ano. Jsme dali dohromady kousek mýho života. Ano. A on to sepsal a něco. Já jsem sepsala taky, občas mívám nápady nějaké, ale je to málo kdy. No, když a pořád, že vám pořád skáču do řeči, já musím trošku tu chválu vyzdvihovat. Vy jste dostali za ten pořád, za ten cyklus celý, ano. Jste dostali cenu Grand Prix Bohemia v Poděbradech. Ano, dostali. Já bych tentokrát ukázal na kameru. Já mám stejnou takovou doma. Je to vidět? Máte stejnou doma, no. Čili tohle je Ondřejova. Ano, to je Ondřejova. Ano, úplně stejnou máte doma. Ano. Takže, když jste si takhle rozuměli s Ondřejem, Ondřej píše texty. Napsal vám ano. Něco taky? No to víte, že napsal.
Několik písniček, textů. Vím o jedné a ta je o Praze. Zaspíváte tu Prahu? No to já nevím, jestli já ji zaspívám, ale myslím, že zkusíte. Ano. Jo, Praha je Praha, jak se zpívá v písních, nejhezčí je Praha, když je veselá. Bývala i plná kabaretů místních, do kterých jsem tenkrát ještě nesměla. Kabarety rostly ve všech pražských koutech, jako v lese rostou houby po dešti. Písně byly plné veselí a outěch, dolétly až do Vídně i do Pešti. Jo, Praha je Praha, jak se zpívá v písních, nejhezčí je Praha, když je veselá. Bývala i plná kabaretů místních, do kterých jsem tenkrát ještě nesměla. Komik smeká bouřku a už hází fóry do tváří, co smíchy začnou slzeti. Nutno k tomu dodat, fórů byly hory, málo které ovšem hodné pro děti. A tak jako dítě plakáty znám pouze z dob, kdy Praha byla plná komiků. Čekala je sláva, nebo taky nouze, inu, jak to osud mívá ve zvyku. Jo, Praha je Praha, jak se zpívá v písních, nejhezčí je Praha, když je veselá. Bývala i plná kabaretů místních, do kterých jsem tenkrát ještě nesměla. No a mě tady v Ostravě připadl příjemný úkol přivítat dalšího milého hosta kavárničky. Doufám také, že si nějakou tu Ondřejovu knížku přináší v ruce. Herečka a zpěvačka paní Dagmar Patrasová. Dobrý den. Kde je Dáda, tam jsem i já. Vždyť je to ze Šemánovic do Ostravy jenom skok parašutistický, tak mě tady dobře, máte. Ale ladí, mlč, ptát se teď budu já. Ano. Klasická otázka, jak pak jste se s tím Ondřejem vlastně seznámili? My se známe strašně dlouho, my jsme oba ze Starého Města. Já vy také, že jo. Ondřej bydlel o pár ulic dál. A navíc jsem od svých 17 let hrála v divadle Semafor u jeho bratra, takže my jsme se znali i vlastně z divadla. Žárlil, co? Žárlil. Ale s dovolením, ty jsi hrála u bratra, ale pokud já vím, tak Ondřej ti vyprodukoval tvoji první desku. Ano. Takže ty jsi, a to by mě zajímalo, ty jsi se svýma pěknýma rovnýma nohama rovnou do toho skočila, spadla. A ti autoři byli renomovaní už od začátku. Byli to mý spolužáci z konzervatoře tehdy, protože to bylo před těmi 20 lety. Byl to single, který vyšel u Pantonu a jednu píseň napsal Michal Kocáb s Ondřejovým textem a další píseň, ta byla ze seriálu Arabella a tu aranžoval Ondřej Soukup. Ale s Ondřejem Suchým vlastně jsme od té doby spolupracovali na písničkách intenzivně. Ondřej pro mě psal překrásné texty. A vlastně podílí se autorsky na všech mých deskách pro děti, ať těch už je požehnaně, ať to bylo pasu písničky, Dobrodružství Žížaly, Julie, Narozeniny s Dádou, Školička s Dádou, Simpsonovic rodníka, zkrátka bylo jich hodně, tam jsme taky spolu, viď? Tam jsme spolu. Inzerovala jsem tady nějakou tu knížečku a ta je ano, taky z Ondřejovy autorské Ondřej je, díl. Ondřej je i spisovatel a napsal knížku Jak jinak, než chytila Dáda Žížalu Julii. A říkají maminky, když dětem čtou večer před spaním, z toho různé příběhy Žížaly Julie, že se baví i oni. Vlastně všechny věci by měly být chronologické. A tak, jak vy jste začala zpívat pro dospělé a skončila jste u dětí, tak já se teď budu zase k těm dospělým vracet. Nějaká ta písnička od Ondřeje Suchého, která byla věnovaná dospělým posluchačům, by mohla Dádo zaznít i tady. Co vy na to? No, písničku strašně ráda zaspívám, ale potřebovala bych nutně sbor. No tak když to jinak nedáš, tak já bych si dovolil. Vážně? Ano, já jsem sborový zpěvák.
každému dám, i vám v těch brýlích. Teď se však ptám, kdo řekl před chvílí, že línej jsem pucek, no kdo z vás to ucek, se ptám. Chcete-li mít to, oč je dračka, pak prosím plit, nač pak se mačkat, jsem na všechno sama, tak co dělat s váma víc mám. Kdo z pánů dneska mě znervózní, ten domů s prázdnou musí jít. Pět. Za to teď skáči, chci jen vaše blaho, ne levně, ne draho, to Nevím, jak ty, ale já už začínám být poněkud natrní. Ten Ondřej by se tu už měl objevit. No, obávám se, že se neobjeví. Jak to a kde jinde by měl být, než v kavárničce? Jenomže kavárnička dříve narozených milá Valerie není jenom tady, ale ona je i v těch Šemánovicích. Tak se raději podívejme i tam. Já myslím, že tady budeme mít ideální klid, pane Holcmane. Tady jsem rozložil alespoň část toho, co jsme zatím nazhromáždili a sepsali.
respektive moje otázky, vaše odpovědi do naší společné knížky. Doufám, že mě nebudete mít za zlé, když na vás prozradím, že vám letos bylo 74 let. Jsem nadarobem. Doufám, že se nebudete zlobit, když na vás prozradím, že nebydlíte jenom u nás v Čechách, ale také v Německu, a to již hodně dlouho. Kdo je tím magnetem, co vás tam drží? Jediným magnetem je vlastně moje manželka. Barbara se jmenuje. Berber nebo Barbara. Moje manželka je jediným magnetem. My se velice dobře rozumíme. Si teda velice dobře rozumíme. A my se ohromně doplňujeme. Víte? No tak třeba manželka si všechno pamatuje, já si nepamatuju nic. Ona všechno ví, já nevím nic. Ona všechno umí, já neumím nic. Ale... Tak to se krásně doplňuje. No. Takže jsem si uměl vybrat. Co dělá vaše paní? Moje manželka je původně zpěvačka, ale teď už dělá i konferenciérku a dělá i komičku. Já jsem jí napsal nějaký komický výstup a dělá to velice hezky. Pane Holcmane, jdu do vašeho dětství. Ano. Povězte mi, jak jste se například ve škole učil? Jaký jste byl žáček? Já jsem byl vždycky špatný žák. Já jsem měl tak zájem akorát o to malování, rýsování a kreslení, ale to druhý mě moc nebavilo, víte. Dokázal jste už tehdy nějak svým humorem ovlivnit například své známky? Ano, ano. No tak humorem a známky ne, ale ve škole už jsem vždycky ten komediant, víte. Jste bavil spolužáky. Bavil spolužáky, ano. No a čím jste chtěl být tehdy jako kluk? Já jsem měl převzít původně obchod mého otce. Můj otec byl velkoobchodník, s mým bratrancem jsme měli převzít obchod mého otce. Ale já jsem pro to obchodování nikdy neměl nějaký smysl ani zájem na to. Já už měl to komedianství vždycky tak nějak v sobě, víte. Já jsem taky začal potom nějak v tom 49. roce jsem začal hrát divadlo v Litoměřicích. Ano. A ochotnický ovšem jenom, ale hrál jsem ho několik let, já nevím, 5-6 let. Vzpomínáte si na svoji první postavu? Ano, to bylo Čarlova teta. Ta tu někde bude. Tady je to, tady, ano. To je Čarlova teta, to je ono. To bylo nějak v tom 49. roce. Takový podobný, no tak podobný se nedá říct, ale Veselohry jsme hráli. Tohle bude taky hlavně. Asi... Doby to, je Voskovec a Verich tohle, teda Těžká Barbora, myslím, ano, to je z Těžký Barbory. Byl jste někdy v profesionálním divadle? Profesionálním nebyl, bohužel. Takže vy jste potom rovnou šel na... Já jsem si dal dohromady takový veselý solový takový monolog. No a začal jsem jezdit, protože... Mě by zajímalo, a to bylo v těch 50. letech. To bylo v těch 50. letech. Mě by zajímalo, jestli jste už tehdy, poprvé, když jste vystoupil na scéně, na estrádě, za komika, jestli už jste měl ten svůj kostým klasický. No tam se to vlastně zrodilo. Že? Já jsem jezdil po těch krajích českých s tou estrádou, abych nemusel tahat velký kufry sebou, tak jsem měl všechno v aktovce a musel jsem vzít něco, aby se tam vešlo, tak jsem si vzal takový traláček, takový ten kabátek, co mívám, klobouček a brejle a tím to bylo všecko. A u toho už jsem potom zůstal. Já jsem si teď uvědomil, že v rámci teda otázek na vaše dětství a na vaše mládí, tak to nemůžeme tady vynechat. Vzpomínáte si na svoji první lásku? No jo, těžko sice, ale tak trochu si vzpomínám. Mě bylo 16, bylo 18. Tak vlastně, že ona zaučovala do té lásky víc mě, než já jí. No ale pak jsme přišli na to, nebo já jsem vlastně přišel na to, že ona má přítele. Aha. To jsem nevěděl z začátku. Takže to potom dopadlo trochu špatně, když on na to přišel, že... No v 16 to musela být pro vás tragédie. No skoro, to bylo tragédie, no. Rozčarování. Komikem jste se stal později, když jste později. Pochopil, že... Ty... No, tady jsem byl komikem, ale v civilu prostě. Ano, jo, takhle. 16, ano, ani jsem se to tušil. No to jsem, pane Holcmane, prosím vás, vaši partneři, to mě hrozně zajímalo, kolik jste jich vystřídal a který z nich
A hodně, počkejte, já je mám někde napsaný, já vám to hned můžu tak trochu. Já vám to napřed řeknu tak nastručno, rychle. František Budín, to je můj původní partner, toho znáte. Viktor Maurer, Lubomír Lipský, Karel Gott, Jan Borovička, Milan Neděla, Iva Janžurová, Jiří Popr, Miloslav Šimek. Tak to byly tak stručně, ono jich bylo ještě víc, ale to vy mě jistě neřeknete, který z nich byl nejlepší, ale já se vás zeptám na toho úplně prvního, poněvadž ten je vám věrný vlastně. Ano. V různých etapách se k němu, k panu Budínovi vracíte, tady vidím. Ano, on typově velice dobře se ke mně hodí, František Budín. Jak jste se seznámili? No tak my jsme se seznámili na estrádě. Já jsem tam měl svůj výstup, svůj solový výstup a on tam Budín dělal konferenciéra a manipulátora, on dělal kdysi manipulátora, ano. No on ho dělá dneska ještě, on dělá taky pro děti manipulace, takové věci. No a tam jsme se seznámili, on potom za mnou přišel a říkal, jestli bych s ním nechtěl nějak zkusit, že bychom dělali ve dvojici, víte. Ano. Tak jsme to zkusili, já jsem něco napsal. No a šlo nám to dobře a už jsme celý ty leta potom dělali spolu. V čem myslíte, že, nebo na čem je založen úspěch vašeho partnera, pana Budína? To hlavní u komické dvojice je vždycky, aby šli typově se nějak k sobě hodili ty dva, víte? K tomu komiku, aby se ten jeho partner typově hodil. On třeba, já nevím, když já hraju toho blbečka, tak musí ten partner mít něco absolutně odlišného. Já nevím, ano. Třeba Burián měl toho Šlégla, že ano. Si pamatuje, ano. To byl takový nějaký nobl, takový aristokrat, takový něco komický, aristokratického měl, že takový, mu chybělo jenom ten monokl. A to se právě, to je něco, co se hodí ohromně on dohromady. On je pan Budín. Vlastně seriózní. Něco takového trošku, on něco v sobě má. Ne? Ano, ano. Jo. No, pane Holcmane, já si myslím, ano. Že po té, co jste mě zde povídal, ano. S tím, co zde již máme sepsáno, s ano. Tím, co tady máme, tak já si myslím, že ta naše knížka bude pěkná. Já vám děkuji za rozhovor. Já vám taky děkuji. Prosím, utište se, seřaďte se. Pan Pěnkava se usmívá. Jdeme na něj. Jdeme. Tak jinak. Karle, přepni to na blíž. Ondřej, víš, proč tě holky nechtějí? Protože jsi příliš mlad. Ondřej, ano, já ti to řeknu takhle. Někdo z nás to říci musí, buď to ona, nebo já. Obsah kapes, vysli pusy, tvé si vracím zklamána. Někdo z nás to říci musí, buď to ona, nebo já. Sladké dával z kdysi pusy, to však už je za náma. Život plyne a čas letí. Buď to on, anebo já. Všechno rychle jsme, jak děti, chtěli poznat z neznáma. Život plyne a čas letí. Buď to on, anebo já. Neříkej, že divné je ti, že je to už za náma. Ať si kdo chce, co chce, říká, buď to ona nebo já. Čekala jsem. Já to vítám, naše hra je dohrána. A ty kdo chce, co chce, říká. Buď to ona nebo já. Pláč jsem zamkl do šuplíka, co bylo, je za náma. Hele, někdo z nás to říci musí, buď to ona nebo já. Obsah kapes, vysy, pusy, texty, vracím zklamána. Někdo z nás to říci musí, buď to ona nebo já. Sladké dával, kdysi pusy, to však už je za náma. Za
teda, přátelé, viděli jste to? Já koukám jako blázen. Co říkáte? Ale říkám, že koukám jako blázen. Je tak. A víte, že jsem vám to chtěl zrovna taky říct?